Ahoj, já tě vítám na mém kanálu My Irish Life, který je o mém životě a zkušenostech v Irsku. Dnešní video je úplně z jiného soudku než ta poslední videa, která jsem natáčela, protože jsem si řekla, že vlastně ani v jednom ze svých videí nemluvím o tom, co mě vedlo k tomu, abych odjela do Irska, proč jsem tam odjela, jaké byly moje představy, jestli se ty představy vyplnily, a nebo se mi to úplně prostě všechno změnilo tam. Takže o tom je to dnešní video, taky si jsem vědoma těch, kteří mě začali sledovat, že ne každého zajímá momentální situace, kdy jsem těhotná a kdy vlastně děluju ty informace ohledně porodu, když jste samoplátce a tak dále, všechno to. Takže si myslím, že to je akorát fair pro ty, kteří mě začali sledovat, aby se dozvěděli něco o tom Irsku. Tak proto dnešní video. Doufám, že se vám bude líbit, pokud jo, tak sdílejte, komentujte, dávejte palce nahoru a nebo mě můžete začít sledovat. Takže tady je můj příběh o tom, kdy jsem odjela do Irska. Takže celý ten můj příběh začal v létě roku 2007, kdy jsme vlastně dostali nabídku od bývalého přítele, od kamaráda, že můžeme jet do Irska, kde můj bývalý přítel měl nabídku práce. Já když jsem o tom slyšela, že vlastně bychom mohli, tak jsem hned věděla, že chci jet, protože prostě mi bylo 20 a i když jsem tady v Česku pracovala v místní firmě, která je v mém místě bydliště, a fakt ty podmínky z jedné strany byly super, protože člověk nemusel dojíždět nikam, v práci jsem byla za 5 minut, znala jsem tam ty lidi, to prostředí, protože to je u nás na vesnici, tak i proto nějak, i z toho důvodu na jednu stranu jsem chtěla odjet, protože jsem si říkala, že co já budu dělat, budu tady v té firmě pracovat dalších třeba 10 let a pořád budu v tom svém jakoby prostředí, pořád budu opečovávaná, nebudu muset nic vyzkoušet nového, jo, že prostě tam nebude takové to vzrušení nebo prostě ta zkušenost, kterou určitě získám s tím, když odjedu do zahraničí. Odjeli jsme tam v červenci roku 2007 a je to úplně neuvěřitelné, že tento rok je to 10 let, co prostě v Irsku bydlím. A jak to všechno probíhalo? První věc, chci říct takové ty představy, které má určitě každý, než jede do zahraničí, tak si každý říká, jak to bude skvěle, že to bude jako super, úplně něco jiného, že konečně vypadnu tady té díry, konečně poznám něco jako jiného. A když přijdou nějaké problémy, tak jako v pohodě, však to zvládnu, ne. Při nejhorším pojedu domů a v tady tom přesvědčení člověk odjíždí. Myslím si, že většina lidí takto odjíždí do toho zahraničí, natěšená a samozřejmě je to jako je to logické, protože nastává nějaký ten zlom v životě a přijde něco, co vám třeba ten život kompletně změní, tak máte určité představy, ale jak to tak bývá, tak ten osud a okolnosti se většinou jako hodně změní a nakonec to je všechno úplně jinak, než jste si to představovali. A bylo to i v mém případě tak, takže já jsem taky odjížděla s tím, že to bude všechno zalité sluncem, že tam budeme spolu s přítelem bývalým třeba ty 2 roky, jestli ne třeba jenom rok, protože vyděláme tolik peněz, že prostě přijedeme domů, postavíme si domeček, budeme mít zahrádku, narodí se nám miminko a všechno to bude tak, jak to bývá v těch amerických filmech. Skončí to happy endem a žili spolu šťastně až do smrti. Takže taková byla moje představa. Trošku naivní, ale musíme si přiznat, bylo mi 20, tak to chápejte. Odjeli jsme tam. Tam jsme měli vlastně ubytování zařízeno, ten kamarád mého bývalého přítele byl strašně jako hodný, protože nám zajistil pokoj v domě, kde jsme bydleli s dalšíma 2 Čechama, byli to bratři, kluci z Liberce, a ti nám vlastně byli ochotní tady ten pokojíček pronajmout, ale s tím, že vlastně jsme museli zaplatit depozit, který nám tenkrát poskytl vlastně peníze na ten depozit, ten kamarád. A potom s prvním nájmem ti kluci říkali, že klidně počkají,
až si já i najdu práci, nebo prostě, aby to nebylo moc na začátek. Což si myslím, že bylo super. Bylo to strašně štěstí, protože fakt nájmy v Irsku, hlavně momentálně, jsou neskutečně vysoké. A tenkrát, když jsme odjížděli, tak jsme měli něco našetřeno, ale prostě by nám to vystačilo tak na ten první měsíc a potom tradá, můžeme jet zpátky do Česka. Takže to bylo od nich super. Samozřejmě, tak jak to už bývá, tak člověk, když začne žít s někým, koho vůbec nezná, tak tam potom vystanou nějaké problémy nebo něco, co se vám nelíbí, ale protože jste se přistěhovali k někomu, kdo už tam byl jako první, tak musíte pěkně zavřít pusinku a přizpůsobit se. Ono se to říká jednoduše, já jsem to viděla, že když pojedeme, tak se budeme muset přizpůsobovat, ale už je horší a složitější, když v tom opravdu musíte žít a dennodenně řešit určité věci, v podstatě jenom s tím přítelem, protože pokud nechcete žít jako v pekle, tak samozřejmě nejlíp, co můžu doporučit, je vůbec nevyvolávat nějaké takovéto konflikty, dohady, řešení, nemá to absolutně žádnou cenu ani význam. Takže potom bydlíte v tom svém jednom pokojíčku, takže fakt máte jenom ten pokojíček, který je jakože vaše soukromí a zbytek toho domu, i když to byl v podstatě velký barák se zahradou, tak jakoby nebyl, protože chcete být tam v tom pokoji, který je vaše soukromí. Navíc ti kluci vlastně byli takový jako party typy, bych řekla, prostě jako pořád tam se popíjelo, pořád tam byli kamarádi na sáčkování, pořád tam byl hluk, hudba prostě jak na diskotéce, takže to taky vám nepřidá, když druhý den jdete potom třeba ráno na 6 do práce a teď ještě v 5 oni tam vyřvávali, popíjeli, protože pracovali tak, že měli štěstí, měli každý víkend volný a já jsem třeba jako dělala každý víkend, takže jsem to jako musela strpět. Ale jako to k tomu patří. Teď se musím smát, když jsem se dívala minule na fotky vlastně toho domu, kde jsme bydleli, tak on zvenku vypadal slušně a ani zevnitř nebyl zase tak hrozný, ale první, co třeba bylo, tak se otevřely dveře hlavní a vyšli jste dovnitř a praštilo vás do nosu takový neskutečný puch, jakoby zatuchlina, se špínou, prostě smrad, který nešel vyvětrat. A já vím, že jsem tam, když jsem šla do kuchyně, tak prostě na tom schodišti to bylo nejhorší, tak jsem vždycky buď zadržovala dech, nebo jsem dýchala jenom pusou, abych to prostě necítila. Ale člověk to neřeší, nebo jsem to tenkrát vůbec neřešila, byla jsem ráda, že prostě máme místo, kde můžeme bydlet a třeba mě překvapuje v dnešní době, když čtu na inzerátech lidi, kteří jedou nebo chcou zkusit přijet do Irska, tak mají kolikrát takovou představu, když vidí, jako, v čem by měli bydlet, že v tom oni bydlet nebudou, protože to je pod jejich úroveň. Tak já jsem to tenkrát fakt neřešila, já jsem byla ráda, že máte náš pokojíček. Když jsem se dívala na ty fotky, tak tam jsem fotila vlastně i to vybavení toho pokojíčku a byla jsem v šoku, jako jsme měli postel. Ta postel byla fakt jako jenom zbytá z nějakých hlatí a bylo to potáhnuté látkou na boku, která byla už ale roztrhaná, byla prostě sešedlá, špinavá a ta matrace, která na tom byla, tak to byla tak 100 let stará, ale tenkrát jako já jsem to fakt vůbec neřešila. Takže jsme to povlíkli, potáhli a byli jsme spokojení tenkrát. Takže teď je to jako fakt zajímavé se dívat na ty fotky z té doby 10 let zpátky a vidět, v čem jsem začínala, protože jsem si to ani vlastně neuvědomila doteď. Dokud jsem ty fotky neviděla, tak já jsem fakt v té mojí hlavě byla taková ta představa, že jo, bydleli jsme tam, nebylo to ideální, ale měli jsme svůj pokojík a vůbec tam nebylo nic takového, že bych si pamatovala, že třeba to zařízení tam bylo otřesné nebo cokoliv jiného. Pamatuju si ten smrad, to vím, jako ten nezapomenu, ale v pokoji, kde jsme byli, tak tam smrad nebyl. No ale říkám, vůbec mě to nenapadlo ani řešit. Takže tam jsme bydleli, myslím si, že jsme tam byli tenkrát asi rok. Nejsem si tím úplně jistá, možná to nebyl ani rok, protože je to tak strašně dávno, tak už si to fakt pořádně nepamatuju,
A potom jsme dostali nabídku, jestli bychom nechtěli jít bydlet do města do bytu. A když jsme se tam šli podívat, tak jsme hned řekli, že jo, že to vezmeme. Takže to bylo asi 25 minut chůze od toho domu, kde jsme bydleli, protože ten byl mimo město a tady ten byt byl přímo v centru u náměstí. A byly tam jenom 3 byty v tom celém domě a bylo to vlastně hlavní ulice, kde to sousedilo ten vchod s vchodem do restaurace a potom ještě do dalších, do jiných bytů. Takže to bylo fakt na hlavní třídě, ale díky tomu, že ten byt byl tak dozadu jakoby posunutý, tak my jsme neslyšeli vůbec randál z ulice a vůbec nic, protože jsme měli pouze jedno okno, musím podotknout, v té době, kdy jsme se tam nastěhovali. A to okno vedlo do takového, to nebylo ani dvorek, to prostě bylo místo mezi oknem a zdí té restaurace, kde ještě na boku bylo okno z kuchyně té restaurace, takže my jsme měli výhled do kuchyně restaurace a přímo na zeď, takže toho světla v tom bytě bylo taky jako hodně málo, ale nevadilo nám to, prostě jsme byli rádi, že budeme mít svůj klid, svoje soukromí, že nebudeme muset řešit prostě to, co se řeší, když bydlíte s někým dalším, koho v podstatě vůbec neznáte. Takže jsme se tam nastěhovali, posledně jsme zjistili, že tam je docela chladno, když nastala zima, protože tam bylo, vlastně nebylo tam jedno okno, bylo tam jedno okno v obýváku, to, co jsem říkala, a potom tam byly 2 střešní okna. A bylo tam právě, že jako dost zima, takže jsme museli topit neustále, teď v tom celém bytě bylo jenom jedno topení elektrické, všechno tam bylo na elektřinu, takže jsme se potom jako prohýbali, když jsme platili za elektřinu, ale zase prostě byli jsme sami a to bylo to hlavní, takže nám se tam líbilo. Nicméně po nějaké době jsme se rozhodli, že bychom mohli zase zkusit něco jiného, přestěhovat se, protože ta světelná situace v tom bytě nebo to světlo bylo fakt takové, že člověk i když byl plný energie ráno, když se zbudil, tak třeba za 2 hodiny já už jsem byla unavená, protože tam bylo neustále šero a vyšla jsem ven, venku svítilo sluníčko, bylo krásně a přišli jste do bytu a bylo to, jak byste přišli do jeskyně, prostě pořád šero. A v kuchyni se muselo neustále svítit, pokud jste si i dělat kafe, abyste prostě na to viděli. Takže to bylo další takové rozhodnutí, proč jsme si řekli, že se teda zkusíme zase někam přestěhovat. Přestěhovali jsme se ke kolegyni z práce a jejímu příteli. Zase vypadalo to ideálně, protože my jsme byli docela dost dobré kamarádky v práci a v životě jako by mě nenapadlo, že se bude dít to, co se potom dělo. Asi to tak je, prostě, jak se říká, člověk toho druhého nepozná do té doby, dokud s ním nežije a nikdy nevíte, co se děje za zavřenýma dveřma, i když se ti lidi tváří a vypadají nevím jak skvěle navenek, tak potom doma můžou být úplně jiní. A tak to bylo i právě tam, takže my jsme se odstěhovali tam a nevydrželi jsme tam moc dlouho, myslím si, že jsme tam vydrželi rok zase a prostě já vím, že se člověk musí přizpůsobovat, ale není to ideální, když se přizpůsobuje jenom ta jedna strana a ta druhá strana si v podstatě dělá, co chce. Zase to bylo tak, že vlastně oni v tom domě bydleli před náma už několik let, takže měli smlouvu na ten dům oni a vzali nás jakoby k sobě domů. Takže člověk nemůže říct určitý svůj názor, pokud nechce mít doma peklo, protože pořád jsme tam přišli jako druzi. Takže to bylo pořád neustále přizpůsobování se, trpění věcí. I třeba když řeknu takovou vtipnou historku, nebo vtipnou, tenkrát mi vtipná nepřišla, ale dneska už se tomu směju. Si pamatuju, že jsem vařila večeři pro toho mého bývalého přítele a tenkrát ten týden nebo 2 týdny chodil domů fakt pozdě, kolem 9:30 večer z práce a já jsem mu prostě vařila ten den, nechala jsem to polívku na sporáku v hrnci a maso upečené bylo v troubě.
Dělala jsem i brambory, k tomu si pamatuju, a prostě jsem to tam měla nachystané, že když přijde, tak jenom prostě mu to ohřeju v mikrovlnce. No a on přišel, měl hlad jako blázen, tak jsem říkala, pojď, vařila jsem, dám ti prostě jídlo, a teď jsem přišla do té kuchyně a jídlo nikde. Teď jsem se dívala do lednice, jídlo tam nebylo, teď jsem se dívala do takové, to nebyla spíš, ale prostě taková místnost, která potom z té místnosti vedly dveře nad zahradu, a tak jsem si říkala, jestli tam to někdo nedal, tak jsem se dívala tam, jídlo nebylo nikde, a teď jako co chcete dělat, protože už bylo docela pozdě, oni dva, ti spolubydlící, prostě byli už spolu v ložnici zalezlí, tak nechcete tam jít a klepat, prostě kde je to jídlo. No a nakonec jsme ho našli, bylo v garáži úplně jako vzadu ve tmě, takže když se otevřeli dveře do garáže, tak to vidět nešlo, muselo se rožnout, a teď jsme se dívali a tam jsme našli hrnce s jídlem. Já jsem jako tenkrát byla v šoku, jako jak si někdo vůbec může dovolit šahat na to, jako co není jeho, protože já bych si to v životě nedovolila někomu něco přesouvat nikam. No ale zase jsem prostě zavřela hubu, jak se říká, a neřekla jsem nic, jenom vím, že jsem druhý den jako dělala z toho srandu, že jsem hledala půl hodiny, kde se nám jako ztratilo jídlo. A bylo mi řečeno, že prostě nemá ráda ta slečna, se kterou jsme bydleli, nemá to ráda, když prostě se na sporáku nechávají hrnce a v troubě se nechává jídlo a tak. Prostě ona má ráda, když je všechno umyté, uklizené, vyklizené a není tam v podstatě nic na té kuchyňské lince. Tak proto nám přesunula ty věci do garáže. Tak to třeba, jo, když si to vezmete, tak podle mě je to na hlavu, ale dneska se tomu směju. A mám prostě víc takových jako situací, kdy si člověk řekne, jak vůbec to někdo jako může udělat, nebo prostě vám nejdou vůbec na mozek, že si to někdo může něco takového dovolit, ale to všechno právě patří k tomu přizpůsobování se a adaptace asi na život s lidma, které jako znáte, neznáte v podstatě. No takže jsme tam byli nějakou dobu a po tady těch různých incidentech, které vznikly, jsme se potom rozhodli, že zase se budeme stěhovat. A najednou se nám naskytl zase ten náš byt, kde jsme tenkrát bydleli a odstěhovali jsme se kvůli tomu, že tam byla tma. Ale majitel ho vlastně za tu dobu, za kterou jsme byli my pryč, nechal zrekonstruovat, takže tam vlastně vyměnil okna a přidal jedno to střešní okno navíc. Takže tam prostě bylo fakt teďka slušné světlo a my když jsme tam přišli a dívali jsme se, tak já jsem hned věděla, že tam chci jít zpátky, protože jsem to tam znala, měla jsem to tam ráda a už jsem si řekla, že prostě se s tama nehnu do té doby, dokud nevím co, dokud se neodstěhujeme zpátky do Česka. Tak jsme se tam nastěhovali zpátky, vymalovali jsme si to tam, bylo to prostě naše. Byli jsme tam spokojení a fakt jsme tam vlastně vydrželi až do té doby, než jsme se rozešli a já jsem se potom odstěhovala. Ale úplně jako podrobnosti tady o tom nechci říkat v tomto videu dnešním, protože to je hlavně o tom mém jako příjezdu do Irska a zkušenostech, proč, jako jestli se vyplnilo to, co jsem si předsevzala a tak. Pokud by vás zajímalo třeba něco víc, tak mi napište do komentářů, já můžu říct, ale ne v tady tom videu. Takže tam jsme žili prostě potom až do toho konce toho našeho vztahu. A já teda musím říct, že odjet do zahraničí je fakt hrozná zkušenost, jako dobrá, v tom dobrém smyslu. I když se musíte takto přizpůsobovat, tak vás to naučí podle mě i sebedisciplíny, protože si musíte dávat pozor na to, co říct. Pes se mi tady rozpčíkal. No co ty dopčíkáš, no ano. Na zdraví. Ježišmarja, no ale už teď ale to už se bych jela znovu do Irska. I po tady těch zkušenostech. A to je jenom jako polovina, kdybych tady měla mluvit právě i o tom, co se potom dělo třeba po tom rozchodu, tak to by bylo hodně zajímavé. Ale o tom dnešním videu mluvit nechci. Tak kdybych se měla rozhodnout, tak
určitě bych zase do toho Irska jela. Jako já vím, že tam byla doba, kdy jsem si říkala, jako proč jsem nezůstala v Česku. Bylo to fakt jako těžké některé ty časy tam a člověku nebylo nejlíp, protože speciálně teda po tom rozchodu potom a pak ještě s kým jsem bydlela, tak to bylo docela psycho. Tak ale všechno tady to si myslím, že mě tak nějak vytvarovalo a naučila jsem se neřešit zbytečné blbosti, naučila jsem se neřešit ostatní, jenom sebe. Nechci říct, že prostě být tak trošku sobec, ale myslím si, že to je hodně důležité v tom zahraničí, prostě myslet hlavně na sebe a dělat všechno pro to, aby vám bylo dobře a už neřešit fakt to, jestli náhodou někoho neurazíte, nebo jestli jako, co si o tom řeknou ostatní třeba, protože k tomu přežití v tom zahraničí tady to všechno musí jít stranou a musíte se zaměřit hlavně na to, co chcete vy a za čím si jdete. Takže pro všechny, kteří se třeba chystají do Irska nebo kamkoliv jinam po světě, tak vám to doporučuju, určitě jeďte. Nedělejte si zbytečné iluze, když vím, že to tak asi bude, protože jsme všichni jenom lidi a všichni máme ty nějaké ty představy, ty vzdušné zámky, které si představujeme a potom vlastně, když přijde ta realita, tak kolikrát je to velké překvapení. Takže hlavně pevné nervy, mít na paměti to, že jako můžete třeba kdykoliv odjet potom domů, i kdy vám to nevyšlo a stydět se za to nemusíte, protože myslím si, že už je dost velká odvaha se třeba sebrat a jet. No a to, když vám to pak nevyjde, tak prostě nevyjde, no. Ale většinou, pokud se budete umět přizpůsobit, budete si moct odpustit plno věcí, nebudete smutní z toho, že třeba teď momentálně si nemůžete dovolit to a ono, nemůžete si dovolit jet někam jinam na dovolenou, než třeba jenom na týden domů zpátky, abyste viděli rodinu, tak vám garantuju, že jako přijdou lepší časy a všechno se otočí o 360 stupňů, tak jako bylo všechno takto v mém případě, ta věta byla hrozná, teď co jsem složila, tak jako to bylo v mém případě, že prostě tam byly dobré časy, ale byly časy i hodně zlé a hodně těžké, kdy prostě člověk fakt uvažoval o tom, jestli má vůbec cenu tam být, nebo se má sebrat a jet radši zpátky domů. Takže to bylo všechno k té části, šťastnější části mého života v Irsku. Doufám, že se vám to líbilo, pokud byste chtěli vědět něco víc, nebo prostě vás něco zajímá, tak mě napište do komentářů, protože já milé ráda jako natočím video o tom, jenom mě teď zrovna nenapadá, co bych třeba mohla tak říct, co by vás zajímalo. Takže se mějte moc hezky, doufám, že to byla příjemná změna v tom mém těhotenském období videí a já se s váma uvidím zase příště u dalšího videa, takže ahoj.